Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u třetího dílu ze hry I Am Future. Tak a pokračujeme, kde jsme minule skončili. Jinak do hry vyšel nějaký update a úplně tam nejdůležitější věc, že mělo by vám pomalej šmizet jídlo, což teda jsem to jsem rád. Tak, ale samozřejmě spousta bugů a nějakých věciček se nám upravovalo. Tak, takže my pokračujeme. Máme teda vybudovat milivuna, což by měl být prý teda nějaký mimoň. A ten most, jo, dobře. Tak se, nepřijde mi, že by to bylo, nevím, jestli musím začít novej save čirou náhodou. Že by to jdu mizlo nějak pomalejš, ukaž, tady máme zase za border, já se trošku vyházím. Tak, Stridge se minul. Pravím. Jídlo sem. Tak, to si nechám, pojďme hodit tak časem nějaký rybky zase. Já jsem chtěl se podívat vlastně, co my potřebujeme. To potřebujeme dokladivo, jestli bych se s nimi dalo přesouvat to zahrádka nebo tak. Čekaj, jsem viděl. Tady pětkrát, už to je ten salát, ne? Hej, ten potřebuji jíst, ten tady nemůžu vyměňovat. Dobře, očkej, mám ten injektor, taky jsem nedostal, očkej, na co? Jo, to bude nějaký ty tekutiny. Očkej, plenky, já očkej, jsem něčím jiným. Co chci vyzkoušet na něčem, ale nevím na čem. Dobře, už kubem tady. Asi nějaký, já tam prostě se dostanu. Nějaký bordel. Jo, to už je asi večer. No se ten spray mám, dobrý. Když tak. Minion, bridge. Počkej na něčem. Já bych třeba tady uklízet, ty varo, nestíhám všechno dělat. Kladivo. Můžeme to zebrat, nějaký bordel si vzbíráme. Jaký sroviny. Jo, tady. Já nemám prázdnou láhev. My ho tam psali vlastně, že potřebuji nějakou prázdnou láhev. A ty věci. Dekutý. Dobře, jdu se podívat tady menší. Party. Čekaj, prázdnou láhev. Čekaj, by se mohli vyrobit. Vyrobí asi nějaký foroty, tři, tak. Čekaj, tu upgradey. Železnou pilu, nebo třeba nějaký solvent. Ale jo, solvent mám. Mohl. Já jsem chtěl kybernetická ruka. Lepší háč ten. Já to třeba nějaký vlastlec. Čekaj, blueprinty, ten minion. Čekaj, minion, dostal jsem nějaký blueprint. Nebo jak tady funguje. Sprinkler. Čekaj. Jak k němu přijdu vlastně. Fishing. Jo, to je nějaká návnada. Price, party. Co vám to můžu vyrábět? A něco mám dělat dřív, Ergot. Opravdu. Tady v té hře. Co? Dobře, moment. Udělal jsem tu zahrádku, nebo udělal jsem tady jenom torčku. Dobře, uděláme zahrádku nejdřív. Udělal jsem úplně co jinýho. Čekaj, jak si dělal zahrádka vlastně. Budu tady garden bed, točka, já tady ho dělám přímo u sebe. No, co potřebujeme, problematelný nějaký jádro, olej. Ježíš, no za to nevím, jestli k tomu dostanu. Jak to uděláme? Bude tak něčemu překážet, že ne? Uděláme. Já nemám hnojivo, ale vlastně do pytle, jak mám něco vyrábět. Ale ty padel, to je zase začátek, počkej, já jsem chtěl. Upgrade. Ten solvent. Jo, mám tady. Aspoň tu pilu teda zkusíme. Tu můžeme zase snad tady. Snad jednu zvládnem. Vylepšit. Teďka jsem jako vylepšit, co mám a budu jako mít obě, jo. Tak to dobře. Craft. Asu. Jo, teď ocelová se mi otevřelo.
Dobře. Dobře, počkej, můžu tam tohle jo udělat. Tady si já. Spray nebudu. Parazitický, upgrade. Je, no tak to blbý, že jsem udělal toho jo. Jeho si ženu. Nevidím ho tady nikde. Hm. Počkej, už jsem tam asi taky neviděl. Nějaký. Dalej jo, jako to vždycky, čekej. Tady mám, čekej. Už to nemůžu dělat, to musí upgrade a branch. To je volby. Jo, ale to je všichni věcí tady. Čekej, mám teda tu, jo, ale můžu železo vrtat, teda vrtat. S tou pilou teda už, jo, i. A to, jo, to tady spadne. Můžeme to spáme do choroty tady. Papír si seberem, a jde. Železo. Jsou nějaký ty party. Jo, dobře. Jo, to už mám vyrostlý. Si fare. Čekaj, nebo ty salády prostě budu vyrábět. A zkusím si na to kladivo a pak tady to zkoušet teda přesouvat. Budůvky. Budeme jíst ryby. Ježíš, to se tam ještě vypadá. Opravdu, čekám ten inventář ještě vlastně tady bylo. Nějaký repair kit. Scrap metal. Plasty. Musím se nějaký papír se mnou uklidit. Zbytek jde. Zbytek jde do jídla. To nějaký nedělaný zajímavý, nemám. Prasa tady nemám, bělost tady mám. Jo, už tady mám strašně moc toho v tom inventáři. Už tak nějak... Kaže, jde jí ještě nějaký nový morálice. Ale bych se už pomohl dostat na očky, když... A krajíme tohle. Krajíme tohle. Na tubky. Dostal. Extra liquid, ale tak schválně. Počkej nahoru. Jo. Rozebrat. Na prkra ještě. Co porostí, když tu dostanu. I biomasu můžem. Už jsem se dostal sem, super. Pokroka, co tohle teda? Jo, jaký ten vrták, dobře, ne, mám místo. Ježiš, Maria. Rostou ty infikované kytky nějak hodně. Podezřele. Nelezou mi teď ty breberky. Náhodou. Mám mi zasázeno, tak asi ne. To ty vole teď, jo tady ještě ty vole polívky, poberu to. Tohle s tím elektrolytický nějaký roztok. Dobře. Dobrý. Elektrolytky se teď měl na roztok, tam dáme papír tohle. Je, biomasa. Potřebuji jít na ryby, co už mám hlad. Tohle. Tuhle tady je strašně nějaká mikrovlnka. Asi mohla se rozebrat, to je něco. Se bojím těch kytek. Ale bojím, bojím to teď se udělal. Dobrý, podíme. Co tohle, drill. Zase dolů, pozměnila. Think, co je? Zebrat. A co byla pila? Já jsem stal baterku, asi baterka to byla. Ještě ukážu devítka. A to nebyla.
Co jinýho? Čekaj najednou. Joj. Dobře. Díky, co se to moc nelíbí, vědně. Kaž. Jsou nějaké papíry. Ne. Zátečky. Další něco z... Digitální storage, joj, co to je, to bylo. No jo, dobře, tak pojďme na ryby, ty vole. Tady co dělat dřív? Z toho bych mohl něco vytáhnout. Jsou ty dveře bláznivý. Třeba chyčí inventář. Čí, nebo nahoru ten chip, nevím, nejsem si jistý. Plastik, papír. No na bordel. Co to je inventář? Transformátor. No nevím, co s tím. Co měl být? Co to kliknu, co tam píše. Nějaký semeno. To je chaos, to je chaos tohle hra. Fakt nevím co dřív. Čekaj, kde jsou ty ryby? Jo, ty ryby. Asi mi drží to jídlo. Tady, tady. Se s tou kladem bolivky, když tak. Chce mi čeho najíst. Mám jenom toho červíka, ale... Čekat, někdo mi radil vlastně. Mě bez návrady vytáhnu něco, na co pak vytáhnu rybu vlastně. Všech to bylo sednout. Tak. Ještě zkusím bez návrady vytáhnem nějakou. Něco. Tak. Plast. Ačkej, něco jiného to bylo. Jajajaj, co? Plast. Tink. Tink, tink. Jo, škebly. Teď jsou škebly, že bych mohl vytáhnout rybu. Počkej. Jenom sem, jo. Nevidím nějakou rybu, že tam mohl čapnout. Ne, pojď. Šup, šup, šup. Díky, díky. Ještě nějak duží žalů. Počkej, to byla nějaká tajná ryba. Která se hlavně něco vymění vlastně. Cink, cink, cink. Dobrý. Už nevím za co. Když to ještě na ten jeden proužek, jo, tak to nějaký bordel jenom vytáhnu. Už to je surovina. Ještě to víc z těch proužků vytáhnu nějakou rybu. Jo, tak to bude nějaká ryba. Jo. Na škeble. Na škeble. A nebo ryba. Ještě, škeble. Sakra. Takhle. Jo. Nějaký lepší prut. Prutik. Šup, šup, šup. Dobrý, tak máme tři ty. Aspoň tři ryby, doufám, tak jídlu teda tato. Dobrý, jdeme se mohla chvíli stačit zase. Něco k jídlu máme. Jedem nahoru. Ulovili jsme k tomu i spousta bordelů. A nevím, jak se to mám ten den zorganizovat líp. Nebo všechno organizovat. Škat, prkna, prkna. Jsem tady nějaký nadělal. A proč nemůžu ani tohle rozrezat třeba, tak ještě to třeba odstranit. Ježíš, tady jsou ty kytky zase. Ježíš, to bych je ale nějak hodně.
Dobře, ukáž, můžeme třeba zbavit tyhle bedny. Můžeme to dělat tak narovnou. Musí povolat čudy. Tak. Jo, očkej, potřebujeme na korcovat rybu. Ukáž, můžu tuhle hrát taky. Maso, něco. Musím to upgradenout, abych z toho měl víc. Jeden filet. Máme. Ten dáme tuhle, jo. Vlastně jsou dva fileti. Dobrý. Kaviár, plastik. Dobře. A jo, čekaj, otevřít. Nemůžem. To všechno. Jo, to je na dva filety, jedno tady do maso. A šlo bys to ještě něco lepšího uvařit. No, se bavím, že spíš ne. Už je tady to červený. To znamená... Nevím. Tohle. Olůvka má, to je asi blbost. S kaviárem. Dobře. Vypadá to... Všechno na ten... Tuk. Okay. Počkej. Ale jestli nějaký burger bych s tom mohl udělat. No, já třeba bych něco ještě víc tam, aha. No. Počkej, něčím jsem to... Tyhle, nevím, už ale... Biomasa. Ne, dobře, sežerem to samotný. Bridge. Tak. Sníst, tak. Důvky taky. Nevím, co snímá. Uf, dobře. Jsme měli. Zmrzne celá, co třeba stejně opravu. Počkej, nebo ne, počkej, to je most. Jo, co mám opravit, jo. Pět prken, to by nemělo být tak těžký, ne? Super, zase něco jiného, tyhle. Pryč. Já nevím, zase bude nějaký. Zase tohle. Hlubičky. Nevítka. Všechno pryč. Jej, jo, pryč. Já nevím, můžu to sbírat. Cože? Taky, ale tohle je zajímavý. Při něm jsem ho dostal. Jo, tady věcí. Já nevím, jestli se můžu ček, no já nevím. Neměl bych se přibližovat. Dobře. Jsou ještě ty kytky. Ničemu nepřekáží zatím. Dobře, tak vezmi prkna. Když pejš blíž. Začne budovat tohle. Ne, je spousta surovin. A pak nevím, co dělat dřív. Naprknuj. Seber. Odnes. Dobře, dneska se nám za cíl byl ten most. Tak. Já tohle to do ryci potřebuji. Do ryci. Strom. Máme. Dip-tiri. Vedle. Prem. Biomasa, má to železo. Připravený, ještě nějaký dřevo tady oblíž. Biomasu můžeme budovat. Můžeme rozcupovat. Je to všechno jedny. Žoučky biomasa, je, on to nevypadá. No pytle. Jo, to biomasa tady nepadalo všude, já jsem se tak nevšim. Dobře, postavit most a udělat si ten větší inventář. Dnešní cíl dne. Počkej. Kdy je tohle? Houba. Kaviároš. Tak. Jsem narvaný.
Ghost, tohle, takových věcí se tam. Brož, tak to zpobíhá znovu ta biomasu, která nás to je popadala. Tady, tohle. Tohle, ty trubky, taky nepotřebuju zrovna. Tady je nějaký dřevo. Ještě někde určitě tady vypadlo, ne? Nebo ní. Tohle. Jsem nějakou stoličku. Cajk. Máme základ mostu. Nebo celý most. Pedem. Ne. Já potřebujeme dál se dostat. První level sloupu, aha. To je hřebíky a ty jakých prken. No tak most nevím. Ne, počkej, já ty a ten... Potřebuji nějaký ten... Backpack modul. Najdu ho tady někde. Tady backpack modul potřebujeme. Inventory to mám a dva ty drátky. No bych mohl, počkej drátek. Bych mohl, ne. Tam mám. Tak a inventorní modul mám. Nebo nějaký modul. Mám tady. Paměť. Ne, tohle. Sakra, jo, je tak. Je tak. Mám to dobře. Inventory a to mám. Přesně. Jo, to druhá to upgrade. Proč? Počkej, mimo modul mám. Transform, abych to mohl upgradenout. No, a se ty vole, to mám. Když se k tomu dostanu. To bylo 4 hřebíky. Hřebíky jsem tady neviděl. Transformer, drátky 2. Jo. Jsou to tam u mě. Tak co další dělat? Ne, no, železo a do pytle. Jsme v Rici. Tak mám to transformátory. To ještě bylo, já ty 4 hřebíky. Ne, tady perkit. Tady. A to nemám scrap metal. A tam bych tady někde mohl urvat. Jasně, co tady. A to zase metal, to jsou trubky tady, ne? A to budou ty plechy jenom. Drill. Se, už to vždycky nedojede. Ček. Co tam je? Ček, čekajte mi, co psal ček tady. Že něco ze spoda asi, aha, ze spoda, dobře. A liquid. Jo, díky mi, že... Čekajte, jsi někdy viděl tady. Můžeme rozebrat všechno. Je to skončí tady. Za mě se něco válí, ne? Dobře. Čekaj mi, že všechno skončí na tom, že nebudu mít dost... No, ty pláty nepotřebuji teď. Kaž, to je něco zajímavého, za rozebrání. Musím všechno prkrá. Všechno pláty, co ty časáky, je ta časáky, to tohle. Třeba ty kladivo. Zebrat, tak tomu se nedostanu, pochybu, ano. Asi tady ty poštovní skránky na rohu ulice, to asi ne. Tady je něco. Nějaký dron tady. Bývalej. Jako, jo, on se přehřívá, aha, už asi chápu, což je červený. Takže musím chvíli počkat. Tak. Prkrá. Tady nějaký bordel, ne, jo. Dobrý. Tak. Takže potřebujeme... 4 hřebíky, jo. Toho máme. A 3, 4. Tak to mám. Ty hřebíky mám. Zase nemám dráty.
Potřeboval jsem je, nepotřeboval, ale můžeme to upgradenout, yes. New krása, nový urbeč. Tak. Dobře. Tady se všechno házíme. A já teď potřebuji dva dráty, abych ještě udělal, že jo. Ten chip, tady ten jo. Můžu. Jeden. Skrmetal. Ale počkej, že jsem dvě dráty viděl. Počkej. Tady to ono, tak ty jo, jeden salát bude. Super. Jo, kytko třeba zasadit hergot. Tady mohl vidíš tak případně nějaký. Skrp metal. A teď jsem viděl ty dráty se válet. Co tady z toho bude dráty? Budu se brát. Papír. A počkej, to budeš ty dráty tady. Máme. Ano, tady dva. Můžu. Ze špůlky. Dobře, už tak, super. Abych měl rozšíření inventáře, ne? Další výdatný pokrok. Tak. Je tak. Backpack modul. Craft. Mohu tady, jo? Takže teď. Máš si vyhodit, pokusím máš na tohle. Jo. Dobrý, no, další. Čtyři místečka. No, super, tak aspoň něco. Něco málo jsme udělali. Tak. Můžeme do kytku biomasu. Sem hodíme papír. No, je to taková hra, no je to všechno pomalu. Když se ke všemu propracuji, jsem chtěl hodit sem. Nic. Jsem se chtěl hodit semenu. Tak. Dobroš. Most. Co je minion? Míní. To mi jako s něčím pomohne asi. Stavbou nebo tak. Ale to nevím, Matrix, probovat, co to je. Mechanický pomocník, který může dělat různý úkoly a potřeba jít nabíjený. Vypadá zvláště roztomile v klobouku. Atomní jádro, no, jo, to nevím, že se k němu dostanu, to opravdu. Brož, no, už se hladu jak pes. Počkej, co dostaneme za tu... Za tu lepší, tady za tu rybu, jo, hnojivo, jo, to potřebuji tady, jo, hnojivo, Ne. Chci odejít, vy. Musím, no ale asi, ty vole, budu muset něco sázet, jinak se, ty vole, nehnem. Z místa. Počkej, já tam asi můžu zase jít do gitku. Už. Na místo, počkej. Takhle, tam mám třeba zalejvat, no. A salát tam hodíme. Ještě tam docela dost. Tři. Plant. A na to polezou ty breberky, 4. Plán, protože to je pár, že než to přestěhu tohle, tak to můžu bohatě využívat. Jo, teď. Tak. Brož. Vidíme. Tohle lepší hammer. Tahnu liquid. Drillem to. Zaberem. Jo, třeba celou. Já, něco roste, roste. Trubky, uvidíme. Zbírá, co se dá prostě zatím. Tak. Z to vyvázíme. Nechci hodit. Velký chci sníšť. Tak. Mám ještě tu. Bych si mohl udělat tady tu cestu, že jo. Flašku mám, asi dobrý.
zebrat nějaké plenky. A řekl, že mu budu uklízet tady lisáky válej. No, vlastně tady. Vrnu sem. Tam říkají ten salát, jo. Aha. Sbírat. Pak hřebíky. Tak dostanu se tudy. Tady jsou ty plenky. Máme noc. Z toho jsou ty červíky. Může nějak zabít. Je být. Plenky. No, tady mám světlo. No, už mi jdou potom. Hej, vy blbí červy. Tady mám to světlo. Je. Yeah. On tady, který je mi k ničemu. Že mi se mění tu kytku. No, nesežer mi to. Můžu tě s tím postříkat. No, můžu. Aha, tak tím ho asi můžu zabít. Páto, jo. Dobře. Dobře. Aha, to je mi novinka. To je mi ale novota. Je se bordel, tak, dobře. No, já se trošku... něco naučíme nového. Co chci tady to kladivo hrgot, tady můžu zabírat. Tady slovy překáží. Hačka, už tam můžu, já jsem se na dokytku vlastně. Biomasa. Uvidíme z téhle strany. Rovnou. A už něco jiného, tady tam ty mega kytky. Jo, tady to, to můžeme rozebrat asi teda. Teď už, že to rozeberem. 29 částí, jo. Šroubičky asi ne, teda. Tak na to, ze spoda. Aha. To byl asi jenom spodek. Tohle. Tohle. Musíme sem dát nějak ty záda celý, ne? Větráček. Nebo ne? Jenom šroubiček, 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 šroubiček. No, to furt nejde. Ačkej, chcem ty záda, jo, a teď. Ty součástky z toho vytaháme, jen krása. Tady něco, někde. Nějaký drátek, tohle, tohle. No jasný, chceme mít železo. 27, ještě nějaký dva díly. Tohle. Počkej, tam něco problikovat viděl. Počkej, teď zase. Tohle. A tohle. No, co teď? Tu ještě. Jsem slepý nebo nevidím, čekaj mi nějaký dvířka z toho teda, ale se takhle jenom zavírají otvírají. Je tady něco, ne. Hej. Hej. Tady jsou ty dvířka. Jsi tady nic nejde už. Jedna součástka. Čudlík, aha. Dobře, ty kol. Všechno se ke mně vyšlo akorát. Jdu krása. Dobrý. A místo na biomasu vám, to musím nějak učkubat. Asi to mě rád, tyhle. To nepůjde. Aj, kása, naší spousta surovin jsme si ukradli. Tohle mám jinde. Kablíky, mikrošíp. Mám jinde. Zase máme jinde a tohle jídlo. Elektrolit. Je. Nějde. Nějde. Ano, ne, ne.
jeden salát bych měl tím. Jo, to je pomalu, to je pomalu. Žárovka, baterka a to transformer. Transformer! Dobrož. Čekaj, já jsem to chtěl pojat na to. Jsem se na to díval, že jo, a jsem zase opomněl. Čekaj, blueprint. Technický press. Storičné železní pláty na plenky. Jo, ale to děláme. Tohle. Tak. Zalivák. No počkej, ale ty vole, to stejně nechci mít tady, hergot. Musím je rozebrat. Tak blbý. Ten holce člověku něco nepovede jednou, to má špatný místo, no, tak ty hned je potrestaný takhle. Dobře, tak si ty uděláme blueprinty na další věci rovnou. A na plenky. Hrábí velký klasiční materiál jako plenky. Počkej. Recyklovanýho materiálu, to nechápu. Nevadí. Elektrický dej sloupy, o, budu stavět. Dobře. Až je teda tady, jo, ten rostl, no, tady. Jo, plexisklo, aha. A flaška, pipe jsme rohli, kabel a plexisklo. Zdroj, střecha, mechanický pres, aha, expedice. Aha, a ten pres se dělá jak? Olej, campfire kitchen. Co my bychom měli, to jsme někde se měli. Aha. Ještě nějako, komu dáme? Vlastně kam ty hlavně ty ho nedali do cesty. Tady to třeba je pána pěkný místečko. Tak. Dobře. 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 Čili co tam bylo? Tohle ne, solvent. Já už nevím, trubka možná. Jo, to máme, to máme, to máme. Jo, jak si dělá ten olej, to asi z nějakých těch ryb, ne? Bez tak bych musel se na ryby. Si myslím. Tohle. Campfire, jo, campfire, ukáž. Voda. Tady. Fish oil. Mám jeden, no tam budu na vaření, ale... No, scrap metaly, no. Tak jsem třeba toho oleje, tři, jo. No dobře, tak jdeme na ryby asi. Zase než chcípnem. Jo, je to furt scháňka po něčem. Když si člověk chce posouvat. Mohli jsme se ani podívat tady, že jo, jsem kam nechtěl se překvapit a... Co je tohle? Nevíme. Teď se potřeba na to. Podívej se na sebe, děvče. Protože tebe napumpovali tolik elektrolitu. Nevím. Neboj se, zlato. Pěkný chlap. Je tady, aby ti vrátil svůj tvůj hlas. Budu potřebovat jenom pár věcí. Aha, teď jsem hodem klub Matrix. To je kluba Matrix. Ten svůj by byl. Aha, to by neměl tak, takový problém na dohromady. Dobře, ale teď jdem na ryby. Tady je bordel nic. Mluvky sežerujeme na cestu. Tak, a to můžu takhle zabrat. Jedem. No. Asi teď to bude docela dlouho, tak... Bych tyhle zkusil nachytat tyhle co víc ryb prostě, abych tyhle udělal aspoň to kladivo. Tak, a poslední rybka. Chvíli to trvalo. A když se podíváte, mám jich 10. Nějaký scrap metal, plastik, vytáhl jsem i jeden tady mikročip, dokonce odsaď. Oh, tak, cajk. Máme nějaký zásoby. Super.
Host, jo, to byste musel jednal by čkebla, že jo, ty vado. 10. Brož, ale si jako ještě mám nějakou trošku zásobu, tak super. Voda, já vím, voda. Jdeš, host, je, ale jsem mu vzal i to. Zase pojedu dolů pro vodu. Link. Máme. Tak. No teď tady, no teď mám vodu. No, teď jsem byl dole. Proč? Proč? Dobře, to chvíli vydrží. Sakra, já mám prkna. Prkna, prkna. Čo, já jsem si tady asi zastavil, já se nastanu sem. K tomu stromu. Dřina. Je to dřina. Všechno budu hlídat. A nějaký pekánek. Šup. Tak, dobře. Ještě nafiletujem. Nich pět. A tři, čtyři, pět. Tak. Jo. Tak si necháme. Čekaj, šlo by teda spíš ten filet s něčím. Já mám filet, čekaj, můžu vyhodit. Tady. Jo, filet. A nevím, s kaviárem. Blbost to asi. Ty maso, čekaj, a něco se mi povedlo. Už se pamatuju z minula, sakra, bych tě recept někde viděl. Já si nějaký pamatuju, očkej, možná tady, ne. Jo, to bylo tohle teda jenom. Nic jiného jsem neodhalil. A vím, že tam dám ten filet a salát. To je taky nic, co? Hele, přeci jenom. Fish steak, 20. Vyjde. Dobře. S tou houbou. Divná substance, dobře. Hihi, ocásek. A tady nemaření vůbec, tady už mám tady. Asi. Mluvka má. Tak asi ne. Dobře, ale spoučet si ten olej. Ještě jak ten olej si vezme, z toho jsme mohli udělat ten. Dobrý, jak něco jsme se naučili, tak to uvaříme. Tady jo. Ty fleti, já jsem, no tady zase dělám ty saláty, ale ty vole. No to můj na ten, ty vole. Čekej, tak já vedu tu. Si tady schováme. Tak, jo, třeba jsme jen salát ještě. A jedno jídlo máme, tak. Fistej, 25, počkej mi přeji 20. Tak píšu 25, jsem z toho zmatený. Kde jsem viděl 20? Někde jsem viděl 20. Vyrostej ten salát teda. Dobrý, dobrý, počkej, au, sakra jsem se zasek. Tak se najíme, no, hejda. No to jídlo docela pravdu, docela drží, už to je nějaký tragický. Tak, já si koupit to kladivo konečně teda. Vlastně ekomejte, tady. Ne, kladivo ten salát, sakra jsem to chtěl, tak to hnojivo, dobře. No. Thank you, díky za objednávku. Dobře. Hnojivo, u sebe, jo, dobrý. Paráda, no takže tady můžeme udělat to, jo. Jednu zahrádku. Takže k tomu spícheme dvě teda. Jo. Tam je jeď. Dobře, dáme se. No, tomuhle z tomu se nedostaneme v životě. Sam to nebude potřeba, tak. No, sláva. Posun zase nastal trošku. Víme, kde přijde hnojivo jednou. Něco na rozhazání poblíž. Tady je strom, že jo. Dobrý. Kresavec. Tak. Dobroš. Tak, co tam teda dáme? Já bohůvkový dáme tam teda už je. Budeme třeba asi tohle nejvíc. Si myslím, ty borůvky a tím jsou tak, možná tam něco s nima bude. Ačkej, že to liku. Dáme sem. No a ten tyhle sprinkler mám tady. Nebo ještě nikde vlastně. Tak a... 4, zatvákneme se.
To budu muset zalívat ručně zatím. Dobrý, ale nastal posun. Jatnej, já čekám, čtyřku nechcem. Ten řídit, semínko si schováme. Dobrý. Jo, bude třeba další ten, pomalu. Tak já zjím bordel. Je, mu se nevejde. A počkej, já jsem třeba něco zrovna. Myslím, že jsem potřeboval na to. Počkej, ten olej, olej, olej. Supplies. Baterii. Co kde jsem měl ten olej? Co mám někde viděl? Jo, jsem, jo, počkej, ve ohništi. Ve ohništi vlastně, pravda. Jo, dokud hoří. Všichni supplies asi teda. Jo, olejová plechovka. 1, 2, 3. Dobře, jak si dáme novou forty, když už to mám u sebe. Tak, když už to hoří. Ráda. Tak a... Potřebovali jsme ho na podle, že jo. Tak, na demoliš pro boha. Dobrý, máme další přístroj. Kaž, co dělá? Sheet metal ze 4 těchhle. Upgrade a prkna z biomasy, aha. Aha, dobře, a ten... sakra, jak se to jmenuje? Sklo. Co jsme potřebovali, to ne, nikde. To neseženeme, dobře, já jdu pro vodu. Ježiš, jak jsem otočený teď, jo, tamhle je voda. Sakra, jak se říká tomu sklu. To jsem na něco potřeboval. Na toho biliona? Nebo na co to bylo to sklo? Blíček. Nešel by nějaký ty vado? Možná šel. Další vyrobit. Že se nesmí držet. Bych jich vzal víc rovnou. Já furt neběhám. Tak. Můžu jít do ruky, že jo, udělat to rovnou. I tak. Tady hoří, oheň hoří. Dá poda, tak máme. To chestem sem. Máme, ještě tady na to, hele, kytička nám vyrostla. Tak, semínko, žíželka, paráda, hned tam flákrem, štyrka. Tak, dobrý. A ten splink. Springer? Já jsem potřebovali, no něco jsme potřebovali to, tady to, plexisklo, no. Na střeše, ať jsem nikdo našel. Nikdo nevidí, kde bylo plexisklo. Dobrý, ale ta kytka znovu vyrostla. Dobrý, máme 4, už máme na další, nemáme, určitě nemáme salát pro změnu. Tady ten nevyrost, ještě jedna nevyrost. Nikdy by se našel určitě ještě. Dobrý, dobrý. Jsou nastále, jo. Řežeme prká. Splácáme ten most taky pomalu. Jo, ještě tři, jo. Ještě tří. Jo, ty kytky bláznivý. Blesnivý. Nemůžu, to je to potřeba to kladivo, nutně už. Podnik šopa. Z tohohle. Tak z tohohle asi. My. Musíme mít tři další. Milionu řebíků. Už to chce zalejt. No, už to musela. Už se tese k řebíků. Musím tolik železa na všechno. Tak. Při tom rybaření se toho dá rozdískat. Je to rybaření tady je to nejrůznější věc. Přijde. Salát. Salát. Mný dva. Roste to, roste, roste. Daří se, daří. Je vole, kolik to bude potřeba toho mostu postavit.
Co běhá klučina? Třeba bych nějaký to pomocníka už tady je opravdu. Tak, to tady se zalejem. Šup. Šup. Schováme tady bodůvky. Tak, kolik můžu dělat toho? Jeden. Jo, osm. Dobře. Už máme dva. Vidíme se. Kytky. Zmenuji, že lopit se zmen. Schováme. Nikam. Sem třeba olej. Tak, já tady mám ty ocásky. Tak. Jsem na ten micro, no počkej, ten mám tady možná. Jo, mám. Dobře, ať si v tom trošku udržujem pořádek. Ať vím, co mám. Tak. Je tady. Tak, ty hřebíky. Je máme, kutečně dva, jo, a 10 až 20, to se měl mít. Na to snad. Hej, uděláme další kus mostu. Paráda. Tak, ještě jeden, dobrý. Vidíme se zimečka. Já nemám salátový žádný, ale je blbý už. Už nějaký dostanu. Už kubnu tady ty saláti. Dobře, už tak, máme most. Z mostu zase. Jo. Pět prken a dalších šest hřebíků. Počkej, to bude jenom půlka, ne? První segment, no. Co je, vole, to mi se dostalo. Se o druhou stranu. Ježiš, takže tak se zase zalejt. No, jak vidíte, to teda, ty docela hodíká sem a tam. Pro něco někam. Si tak porozbíjme jde ještě něco důležitýho, jenom. Nějaký prkan se nám, co tohle. Bordel, až vlastně bordel, spíš nějaký nástroj, přístroj, boták. Počkej, když tam se dostanu vůbec. Mi překáží ta kytka tady vysloveně. Nebo se dostat spodem přes ty schody. Dobře, já jdu pro vodu. Další věcičky budeme pokračovat v příštím díle. Tak. Dobře, tak někdo nesliplý, tohle můžu to zabrat. Mám nesliplenky ještě. Když najdu most. Tak já doufám, že se dnešní díl líbil. Trošku jsme se do toho dostali, no. Trošku. Tak pokud se video líbilo, dejte like, komentujte, začněte odebírat, pokud tak neděláte. Ať nepřijete o další díly. Toho, jak mi to tady krásně půjde, to bude přežívání. Ale jo, jako je to takový jako dýchový, zábavný, akorát to je strašně pomalý. Nebo pomalý, nevím, co mám dělat dřív prostě. Tak, velíček. Voda, já jsem si chtěl udělat víc. Se to opravdu ne, nebo nejde schovat. Převařit nemůžu, protože nemám dřevo zase v ohni. To už dohořelo. Takže si tady jestli jenom dřevo. Tady třeba zabrám ty. Jo, čekaj, držet. Tak. Jo, a příště se bude pokračovat dál. A dál, a dál. Někam to krásně půjde. Vodičku, zalejem. Květina bude. A doufám, že se brzo dostanu. A to už to vyrostí, není. Blbost, jo, už je. Další celá tři, jo. Hej. Bys mohl udělat to. Minus. Ne, nemohli učit, že se nám tam tu kytku hrozně. No, ale už mám tři. Tři saláty, dobrý. Steaky nějaký máme na sledí a vaření. Ale vlastně, no, no, no. Hlady už snad tady nikdo neumře, doufejme. Tak jo, díky moc, mějte se fajn a zdraví vás, Albi, ahoj.